si myslím, že se potvrdilo, co nám aj říkal trenér, že soupeř byl silný na míči a vepředu rychlé hráče, ale jenom škoda, že jsme prostě nevstřelili gól, to jsme tam prostě nějaký situace měli a neměli jsme to štěstí, tak doufám, že to štěstí se obrátí a postoupíme. Jaké utkání očekáváš zítra? Tak určitě Olympiakos doma bude silný. Uvidíme, kolik přijde lidí a určitě tady bude takový trošku jiný prostředí, ale my se musíme s tím vyrovnat a odvést prostě maximum, dobře bránit a pokusit se dát gól, takže pokud bychom dali gól, tak si myslím, že Olympiakos by to měl složitější a říkám, pokud bychom dali gól, tak věřím, že postoupíme. Pane trenére, zítra nás čeká odvetné utkání s Olympiakosem. Co vám ukázal první zápas a jaký zápas očekáváte zítra? Tak asi trošičku jiný, protože samozřejmě Olympiakos bude hrát doma a bude hnáno asi velkým počtem fanoušků dopředu, takže z toho pohledu asi jejich ofenziva bude výrazně lepší než Plzni na druhou stranu. Možná pro nás to může být výhoda, že tam budou třeba větší okýnka než třeba právě v Plzni, no, takže uvidíme. S jakou hrou budete chtít vyrukovat na soupeře? Bude to tedy třeba opatrnější vzhledem k tomu, že soupeř určitě bude chtít na nás vlétnout? Tak hra se vždycky vyvíjí podle toho, jak hraje soupeř. Samozřejmě, že my budeme chtít být taky aktivní na druhou stranu. Moc dobře víme, že Olympiakos je doma velice nebezpečný a silný, co se týká ofenzivy. A taky víme, že pokud nedáme gol, tak nepostoupíme. Takže nemůžeme jenom myslet na to, že budeme jenom bránit.